25 kilometrů severozápadně od Prahy stojí nedaleko Kladna památník světového významu, památník Lidice. Nachází se v místech, kde stála obec zničená v červnu 1942 při nacistickém věsnění. Gestapo pátralo po původcích úspěšného atentátu na říšského protektora Reinharda Heydricha. Ačkoliv neměla obec s činem nic společného, nacisté vykonali na místním obyvatelstvu brutální akt pomsty. Vesnice byla srovnána se zemí, nezůstal kámen na kameni. Vyhlazení Lidic pak zasáhlo celý svět. V muzeu nenajdeme polici se zaprášenými exponáty. Moderní audiovizuální expozice nás zavede do betonového bunkru. V údolí najdeme základy kostela a školy. Stojí tu i zbytky zdí Horákova statku. Několik soch a sousoší. V srdci každého návštěvníka zůstane pohled na sochy 82 lidických dětí. Jak ironické, místo, které bylo svědkem bezedné bolesti a utrpení, se proměnilo v učiněný ráj na zemi. Vaše kroky mohou vést do sadu růží, nebo si jen můžete lehnout do trávy, poslouchat protékající říčku a v tomto božském klidu tak uctít památku všech, kterých se lidická tragédie dotkla.